Boys, vítejte, dobrý další videa, my jsme Marvex a dneska tu máme další Twitchet versus Marvex. Hrozně dlouhou dobu jsem nehrál Twitchet versus Marvex, možná to nevypadá takhle na YouTube, protože ty videa vychází jinak, než my je nahráváme, každopádně dlouho jsem to nehrál. Jsem připravený se tomu postavit čelem a jsem připravený zvítězit, konečně, v Twitchet versus Marvex. Ten spawn není úplně ideální, to jako měl bychom mít bonus 6, pokud se nepletu. Ono to rozhraní je trošku změněný, takže je to celý takový jako jetý a divný a tak, ale měli bychom to mít všechno připravený. Yes, sir. Tak. Kámo, nejhorší bonus 6, co může být, prostě kámo, 3 syrový ryby a 2 chleby, to je úlet, něco takového, ale dobrý. Hele, berem co je, v tenhle moment berem co je, takže lepší než nic. Chvilku jsem nebyl za počítači teďko, dával jsem si nějakou pauzičku, jo, takže mé ovládání myši a klavesnice nebude úplně to nejadekvantnější na světě, ale snad to bude aspoň v rámci možností v pořádku. Aspoň v rámci možností to snad bude v pohodě. Tak uděláme si sekírku. Kamo, já nemám to? Já jsem na to úplně zapomněl, tak, dobrý. Nice, máme goldovej pickaxe, to jsem si přál, čete, velice vám děkuji, velice děkuji, k čemu mi to sakra je, čete. A my potřebujeme irony, kámo, my potřebujeme docela nutně irony, abychom si mohli vytěžit ty goldy, protože goldů tady máme docela dost. A celkem by se nám to šiklo upřímně, aspoň ty gold bloky, tak to si vezmu. Tak, potřebujeme irony, nejsou tady na povrchu nějaké irony, to by se nám velice hodilo, ale vypadá to, že ne, ale tady je kejvka. Teoreticky v kejvce by něco málo být mohlo. Ale není mi to moc teďko přáno upřímně. Takže možná ty goldy, možná necháme bejt, třeba tam budeme potom teleport, back to spawn. A třeba to tím vyřešíme. Kam tady fakt nikdy nejsou irony, to je docela smutný. TNT, ok. To se může hodit to TNTčko. Nice. Hodilo se to jakoby. Hodně se hodilo to TNTčko, tak ok, natěžíme si rovnou nějaký tady gravely, výborně. Tady je kejvka. Jako pořád bych našel ty irony, tak bych byl schopný to otočet. A jít si vytěžit ty goldy. A za chvilku budem poměrně daleko a už se mi bude chtít vracet. Což je celkem jako... je to celkem blbý. Kamo, ty kopry. Podle mě do nový verze Minecraftu by měli přidat nějakou možnost využitelnosti kopru, protože jako teďko, ten kopr je podle mě nejvíc zbytečná věc v celém Minecraftu. Reálně, umři. Jestli umři, já chci do nedru aspoň. Kamo, prostě dneska budeme hrát do té doby, dokud se nemusím aspoň do nedru, chápeš? Ok, máme 14 hub. Výborně, to ještě není úplně na polívku, ale... Kamo, stejně je divný, že vlastně ty si uděláš polívku z normálních hub a k tomu z mochomůrek. A jako nemáš toho třeba otravu jídlem v tom Minecraftu, že není třeba nějaká procentuální šance na to dostat otravu jídlem, protože by to dávalo smysl, že jo, logicky. Nebo by to nedávalo smysl? Podle mě by to dávalo smysl, abys dostal třeba 15% šance na to dostat otravu jídlem, když sníš prostě hobovou polívku. To by dávalo smysl, ne, chat? Děkuji za damage itemu, neštěstí nemáme tolik. Jo, no to říkám. Myslím, že by to dávalo smysl, chat, já mluvím vždycky jen a půl... Že já mám vždycky jen a pouze pravdu, chápete? Jen a pouze pravdu. Kámo, mě totiž, když mě mamka porodila, tak mi říkala Mára pravdo mluviti bude ti. Chápeš? Tak to je moje jakoby celý jméno, který mám jako v občanský průkazu, chápeš? 4 houby, kámo, to je nějak málo. Kámo, ty damage tady nejsou vůbec dobrý. Ale s tím asi si nějak provem, to je asi v pohodě. Chleby už nemám, to je nepříjemný. A tady nejde mají žádnou vestici toho symbiomu, takže my jsme tady jako docela na hraně, ale až půjdem tudy. Tak tady bylo moře, pokud se nepletu. A tam bych mohli najít jakoby vrak lodi nebo něco. A to by mohlo být už GG, žádný GG chat. Neříkejte GG, dokud neumřu, ok? Neříkejte, kam 89% to jedno. Neříkejte GG, dokud neumřu. Marek pravdu mluví ti... Ne, Marek pravdu mluví ti, buď díti, chápeš? Jakože budu mluvit pravdu, až jakoby začnu mluvit, chápeš? Mamka jako myslela do budoucna, že já jsem pravdu mluví ti, buď díti. Marek pravdu... Kurva. Byli jsme u vody, ne? Tak to je pora. Marek pravdo mluviti buditi. Marek pravdo mluviti buditi hubáček jsem četl. Takhle to mám v občance, kdybyste nevěděli. OK. Dal mi to zabrat. Já to prostředí moc nepoužívám, proto mi to dalo tolik zabrat říct. Chápeš, chat. OK, já nemůžu ukázat občanku, četl, byste si na mě někdo vzali peníze a byl bych zadlužený jako kot. Jebe vám. Běž kopat, my nemáme jít, ty vole, my nemáme nic! To se velice bídný začátek. Aspoň jednu ztroskotanou loď to chce nebo něco, kámo. Podle mě tam máš spíš lobotom, hej, chat, přesně to mě tady urážet. Nechápu, jak mě tady můžete takovýhle nechřesťanským způsobem osočovat, chatu. Až jednou budete hrát Twitchet versus Marvex a dostanete se do endu, chatu, tak potom na mě můžete mluvit. Do té doby můžete pouze hlad... Dík, chatu. Cením, velice si tohle cením, velice. What? To byl fake teleport? What? Jak jako fake teleport?
V to, kamo, něco takové existuje? What the fuck? Běž na souš, nejdu na souš, že tam máte určitě lávu, nemám jakou takovou sračku, kámo, sedu vám na souš. Potřebujeme irony, kámo. Potřebujeme irony, potřebujeme jídlo. Nejlepší zdroj ironu a jídla, pokud nemůžete najít vesnice, tak jsou tyhle ztroskotaný lodě, podle mě. Tam nejdu. Tam je velký špatný vlevo, tam nejdu určitě. Potřebujeme buď vesnice, nebo ztroskotanou loď. Vesnice v tom biomu, ve kterém jsme byli, určitě nebude, takže potřebujeme ztroskotanou loď, která může být někde tady v moře. Takže musíme hledat tady v moři ztroskotanou loď, chápeš? Nice, máme pejska, nice. Kde je můj pejsek vůbec? Nevím. Hele, loď, nice, okej. Okay. Jdu si lehnu, on to zapne, kámo, ty jsi spát u půl třetí. Není to jako brzo, lomeno, pozdě, záleží, jestli jsi spal přes noc. Chceme irony a jídlo, nic víc nepotřebujeme, jenom irony a jídlo, chat. Irony máme, to asi nepotřebujeme. A jídlo by mělo být tady dole, teoreticky. Stanu se... Mapa, okej. Okay. Mapu nepotřebujeme, jídlo potřebujeme. Kam tady nic není. Tak to je úlet. To je úlet, že je tady bedna s jídlem. A nic tam není. Máme mapu každopádně s pokladem. To můžeme použít. Halo? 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 Chat? Kamo, já nemám dřevo na lodičku. Co mám jako teď dělat? Na jakých jsme souřadnicích? Ty nejsme až tak daleko. Co mám jako dělat? Čekej, řešíme problém, OK? Čekám, čete. Vybaveno? Dík, čete. Dík, čete. Čete, cením. Záchrana akce. Děkuju, čete. Cením, čete. Děkuju. Tak, OK. Teď musíme myslet, kudy půjdem. No jako, já tady na žádný... Právě jsem se rozhodl, kudy... Heleho. Co to tady vidí, očko mé modravé? Ztroskotaný portál. Jino dobrá. Chat? Notch Apple? OK. S tím se dá pracovat? S tím se dá dobře pracovat, chat. Že by se nám hodilo jakoby více jídla. Možná víc ironu, jakoby. Těch mám docela málo. Jdeš jako... Teoreticky to asi bude stačit, či? Chat, co si myslíte? Jako máme notch... Ale zase to nejsi... Chápeš, já to nejsi podcenit. Protože když to podcenit, tak to bude na prč, jo. Hele, tady je lava lake. Ty vole, asi to risknem, ne? Já bych to riskl, chat. Dáme nedru, uvidíme, co se z toho vymrví. Co děláte, opičáce? Proč umíráte, lol? Kámo, proč umírám já do píči? Tak jo, chat, jste připraveni na nedr? Já moc ne. Teď vůbec nejsem... Hele, můžeme se tam jakoby mrknout. To se může být docela průser. OK, jdem se podívat, Až tak velký průser to by přece nemůže, ne? Je to průser, kámo. Špatný nedr, špatný. Kámo, měli jsme... Jako jednou nebo dvakrát se nám fakt podařilo mít dobrý nedr. Ale jinak mi přijde, že ty naše nedry jsou prostě čum. To je prostě normé as. Jak se ho dostat, kámo? Jsme na úrovni 78. Mám jít dolů nebo nahoru, chat? Šel asi dolů směrem. Ty čuráku. Chcel jsem se právě. Půl srdíčka mi zbylo! GG. Chat, nepište GG, dokud neumřu. Já se nechystám svoje Enchanted Golden Apple. Chat, nepište GG, dokud neumřu. Všichni víme, že jsem téměř nesmrtelný v téhle síře. 94%, kámo, to bude něco hroznýho. Neříkej, že tady nic nebude, kámo. Já jsem to nesichcel! Jak jsem to mohl nesínout? To jde nesínout, prostě, kámo! To jsi zboxal, ne? Já mám nočeple, umřu s nočeplem, kámo! Ty až prdel, kámo, ze mě! Prdele! Tak to je úlet! Jestli to bude špatný sít, tak na to seru a jdu erpit! Kámo, kde to jsem? Můžete mi někdo říct, kde jsem? Proč jsem, kámo, uprostřed, kámo, Antarktiky! Je to, že jsem skurvený čurák, čete. Čtyři pok. Kámo, to je jenomé Antarktika tohle, to je úlet. To je úlet. Kamu, dneska nám to nepřeje, jak debil. Dávám minutu tomu běžet, že se mě neportnete do prdele, jsi skurvený Antarktiky, vole, tak to nalívnu. Já to normálně lívnu, kamu, jestli se neportnete z Antarktiky, vole, tady nic není, čum. Ochu, 5 stromů dohromady, kámo, a to ještě hodně se snažím dopočítat, vole. A led, a sníh, a iglu. No, on mi dej, že low FPS, jak by to nebylo málo. Ty vole. No tak, ale vy jste uleťáci, čete, vy jste fakt uleťáci, tak to je úlet. To je fakt úlet, tohle, čet. Fa.
Kam s těma lagama se... Hej, čeri, můžete někdo hrát s takovýma lagama, chápeš? Konečně. Aspoň gold apple máš? No a čím je gold apple, kámo? Nezachránil mě ani noč apple, na co mi je gold apple? A tam rád, tím týpek si nemyslí, že by někdo vykrát. Všimli jste si všichni, že ty iglu jsou tady většinou opuštěný. Já jsem tady podle mě nikdy neviděl v iglu... Hele, tady lava lake. Čím jenom je lava lake, když nemám giblí, kámo? My se do nedru jako nedostaneme tak, protože tady jako... Tady to vlastně fakt... Kámo, čet, vole, vy jste opičáci dneska. Hochu. Mně přijde, že čím méně Tonso hrajem, tím horší to je pro mě, vole, potom. Já mám řídit tu lodičku, když mě zatáče běž do strany, kámo. Tak to je úlet. Hoši, tak ale vy jste úletáci jak pičauchu. To je fakt jako... kámo, dejte do prdele tu mouse drifting, nebo někomu natáhnu. Tak, dobrý. Okej. Okay. Aspoň něco, chat, děkuju. Kámo, prostě tady jsou obrovský peny... Čum, tady má penis, tohle. Ten má penis, takhle má dvě koule a ten má penis, kámo. Tady jsou mé penisy z ledu. Tady si jsem dělal prdel i normálně ten led, chápeš? Já jsem fakt uprostřed Antarktiky, kámo, tady nic není. Tady nic není. Tady regulérně tady nic není. Vesnice! Puk! Kde jste, srdíčko, vyšmejdi. To mi neudělá takovou věc, ne? Kámo, já jsem uprostřed ničeho a vy mi prostě odeberete srdíčko, čet, ale tak vy jste fakt v opruzáci. Nuda s váma, čet, fakt nuda. S váma něco hrát, vole, čet, s váma něco hrát, to je fakt nuda. Fakt nuda s váma něco hrát, čet. Jde Iron Golem, pojď sem, ty šmejde, musím se na tobě vybít zlost teďkom. Ty vole, dobrý místečko pro Iron Golem, zdar chlape. Jako tady nic jinýho jako není. Tři, to jsem nedostal tři, kámo, já se spawnu v ledovým biomu a dostanu jenom tři irony. To už nemůže být ani horší tohle, ne? To už nemůže být horší tohle. Protože tahle se vesnice, sice super, máme vesnice, to si jako hrozně moc gratuluju. Ale v téhle vesnice není že jídlo žádný skoro. Jako jsou tady tyhle stable boostky, ale to se moc nenajíme. A občas tady jdem něco v bednách, ale jinak tady není ani jídlo v téhle vesnici, že jo. Vex atak, ještě nás atakuje Vex, kámo. Nemáme jak se bránit, běž do prdele! Tady Vex se ani Vex, hele tamhle. Já musím trefit, kámo. Čelo se půjdeš, dobrý, necháme být. Jako, čer, já potřebuji TP, nutně potřebuji TP, jinak... A kamo, jestli mi tady postaví ty TP jako indiánovi, vole, tak vás trefím, potřebuji jako normálně teleport. Čete, dostanu teleport, prosím, pomůžeme ti. Kamo, jestli mě portne troskej bloky, tak to mi nepomůže, uvědomit, si doufám, jo? Jdem se projet na lodičce, jsem se rozhodl. Budeš děkovat? Není tam led? Okej, okej, děkuju, čete. Hele. Kam jsme to dovalili, čet? Mne problém, že já furt nemám jakoby... Dost ironu nezapolováš, takže mi stejně potřebuješ aspoň jeden iron najít nějakým způsobem. Tady máme irony nahoře, ale to je docela vysoko. Ale dostaneme se k něm, takže jako asi nám stačí jeden, hele vezmeme dva ty irony, vezmeme oba, abychom měli, hele, je tady vysoko konce, abychom měli štít a zapolováč je to slovo, který jsem hledal, děkuji, že jsi mi pomohl, i když nemůžu najít správný slovo. Děkuji, čete, velice si to vážím, velice, převelice. Tady po těchto stromem bývají diamanty, ne, pokud se nepletu. Vím, že něco po těchto stromem bývá. Ale nejsem si, jestli diamanty nebo něco takového, podle mě. Adventure, ok. Adventure asi nevadí, vzhledem k tomu, že momentálně jenom cestujeme. Tak to asi není taky problém. Large cave, jo, large cave, true. Ty large cave, yes, přesně tak. Je tomu tak. Ok, tady asi úplně jako vesnici hledat nechcem, protože z toho nebudeme mít jídlo. Jako máme armor, máme dostatek ironu, kdybychom našli lava lake, tak teoreticky můžeme asi využít ten lava lake a i do nedru. Protože tady jak už moc z toho nezmůžeme, reálně. Tady už jako moc neuděláme. Takže, jako by asi dávalo smysl jít do toho nedru. What do you think, chat? What do you think? Že problém, jako v Laškevi určitě nebude lava lake. To jako Laškevi, tam je lávy fakt málo, takže to je nám k ničemu. A teďkom by se ten skyblock možná i hodil. Určitě se nehodí blindness, protože dík chat, vidím úplný hovno. No jako problém je, že nevidím žádnou. Čet, zakopat, anebo hledat? Zakopat nebo hledat? Tady jsou vodní kejvky, ani koko tady nebudu kopat, vole, tupé nenávidím, kámo, vodní kejvky pochcený. Ani náhodou. Jdem hledat. Sahara incoming. Máte random TP? Jestli máte random TP, tak mě hned portíte do prdele, a jestli se portnul prostě oceánu, tak vás nenávidím. TP? Yes! Ty pičo, čet, hochu, ale vy si se mi děláte prdel, ne? Tak vy jste si uletěli, chat. Tak to je úlet. Ty vole, ty pičo, tady jsou zase tyhle ledovky, ty pi... Hochu, tak tudy nejdu, ale.
Tak to jdu na druhou stranu, to se mě jako... Se na mě jako nezobtečete, ale tudy určitě nepojedu, jakoby no. To je vypadá normální moře už. Z Antarktidy? Ne, my jsme byli z Antarktidy do Arktidy, ty vole. Ne, úlet. Ne, fakt úlet. What is happening? Nevím ani, co se děje, výborně. Mám radost. Vedem lodičku. Tady tuhle potopenou. Uvidíme, co dál, no. Tak, potřebujeme jet na jih. Vidím já ty souřadnice, na co koukám. Jo, super, dík chat. Tak, mrkneme si tady nějak, ty vole, tady nevidím ani to. Lejky. Nic. Okay. Já teď nevím, jestli, kudy mám jet, vole. Podle mě tudy, uvidíme. Zkusme kousek popojet, uvidíme. Co mám dělat, když mi napsala holka? Už je uprdela. A víc do strany, podle mě. Doufám. Nebo možná je to tamhle. Asi určitě to bude tamhle. Kam vod? Kam? Proč řídím rybu? Kde mám loď? Proč jsem z ničeho nic řídil rybu, kámo, chat? Right close is mob, vtf? Jde tady, chat, a já potřebuji souřadnice, takže asi sundám chvilku to, jo, jenom abych viděl souřadnice, ať tam máme trochu snažší. Počkej, kde jsou ty sou... Počkej, který to jsou ty sou... Jo, tady. Nevím, takže tady. Tak, já se to zase vrátím, ten papírek. Jsem se zobraně nesežere mob mezi tím. Tak. Potřebujeme lava lake. To je jediný, co jíkom potřebujeme. Hele. Co tam svítí? Vesnice? Pouzčem? Vesnice? Nebo láva? Vesnice nebo láva, chat. Vesnice, okej. Okay. Vesnice rovná se jídlo, chat. Ty zapamatujte, vesnice rovná se jídlo, chat. Kurva! Taký fake teleporty vám dám, chat, vole, co to je za vymysl, vole, fake teleporty, kámo. Teď bych dal nějaký ten skyblock nebo něco, abych se mohl rozlídnout. Teda se vyspím, kámo, to bude asi nejrozumnější řešení. Jel si naší situace. Monsters nearby, super. Tady se nevyspíme. Čau golem, tak je. Tady se vyspíme. Tak a více jídla chci. Ty vole. Kroutím starý krek kvůli vám normálně. Tady musí být někde láva. To je divný. Láva, let's go. Já nemám gravel, kámo. Kámo, může už přestat ten... Dobrý. Gravel, chat gravel, potřebuji gravel. Gravel. Potřebuji gravel, který nebude na spodku kývky, kámo. Tady musí být nějaký gravel, ne? Mi neříkejte. Tady u téhle vody bude gravel. Kámo! Co to je? Tak, nevím, kde jsem. Gravel. Flint. Děkuji. Ty bloky máme. Vodu mám. Gravel mám. Čím můžeme asi do nedru. Tak jo, nether číslo 2 dneska, chat. Nether číslo 2. Kam zase na hovno. To je úlet. Mám něco zlatýho, máme něco zlatýho, dobrý. Naprd nether zás, kámo. GG, pro GG. Co jsi posral, ne? Pojďme se o tom nebavit! Pojďme se o tom nebavit, kámo. Pojďme se o tom vůbec nebavit nikdy. Já jsem se posloužil, mě zůstal půlka srdíčka, jsem se zapálil, kámo. Pojďme se o tom nikdy nebavit, kámo. Pojďme se o tom nikdy nebavit, chat. Pojďme se o tomhle nikdy nebavit, chat. Nikdy. Prosím, nikdy se o tomhle nebudem bavit, kámo. Nikdy. Ty vole.